worked? Jsem tam za 15 minut, já si vezmu taxíka. Uzavření manželství je nějaký pokus. Průlužky hýba. Tak to. Dost! Nejradši bych mu takovou švil. Já mám taky jenom jedny nervy. Byla to pro mě užitečná zkušenost. Vole, Weber, váš slavník, to je drastická chudoba. Tedy argumentovat vy umíte. Nechám ho usnout. Když uvolním sanici, tak mi to dá. To ti nezapne.